Na krásný den. Nacházíme se v Pardubickém kraji na pozemcích zemědělského družstva Dolní Újezd, kde jsme před 4 měsíci společně v rámci vysokomínské signály založili poměrně tradiční pokus s řepkou ozimou a různými typy meziplodin, které se sely ve stejný moment jako ta řepka. Ta agrotechnika probíhala tím způsobem, že jsme sem dovezli náš pásový kypřič, teda strip, který mezi řádkou roztočí 75 cm půdu nakypřil až do hloubky někde 30 cm, jak ten půdní horizont umožnil. A uložili jsme zde hnojivo PK někde do hloubky kolem 25 cm, jak jsem řekl, roztočí 75 cm. To se dělo 6. srpna. Pak nám přišly srážky a až 9. srpna jsme se sem podívali s tím strojem, který jsme nastavili tak, aby jsme vyseli tu řepku do dvou řádků, přesně na ten zpracovaný profil, přesně na tu zpracovanou, na ten zpracovaný pás tím strojem TerraStrip. A zároveň při tom výsevu jsme na jedné části těch parcel vyseli i různé typy meziplodin. Část těch parcel jsme nechali bez meziplodin, kdy v tom pokusu pokračujeme tak, že něco zůstalo bez meziplodiny a někde se dál ta meziplodina zasela asi s měsíčním odstupem plečkou při prvním plečkování. Takže dnes 17. prosince si tady ty pokusy můžeme znovu zrekapitulovat a podívat se na ně. Je to 3 měsíce potom, co jsme zde 10. září vlastně poprvé sešli a nějaký ten záznam o tom na YouTube pověsili. Takže já bych chtěl si předal slovo, aby si nám víc k tomu řekl. Takže ono to není náhodou, že tu setkáváme skoro v tom předvánočním čase, ale ono to je z toho důvodu, že chceme vidět, v jakém stavu jsou ty porosty jednak řepky a samozřejmě v jakém stavu jsou ty pomocné plodiny, které byly v tom meziřádku. Samozřejmě, když teď, jak stojíme na té variantě, jak tady v meziřádku byly cíleně zase ty rostly ozimé perušky od rudy Arcta, a protože ten vývoj počasí, který máme za sebou, to znamená ty 3 měsíce se vyznačoval relativně dostatkem srážek a příznivou teplotou, tak ty porosty, přestože vytvořily tady na tom místě asi 1,3 tuny suché hmoty nadzemní biomasy, tak když se podíváme do toho meziřádku, tak už to chladné počasí u té Arkty, která přece asi není koncipovaná, což je pro nás docela zajímavé zjištění na ty nižší teploty v těch větších fázích, tak nám začínají odcházet. A už jak ty rostliny více méně se nalézají na zemi, tak už to dochází k té větší degradaci a pravděpodobně i k výraznějšímu potom uvolňování živin, které by se nám mělo projevit na jaře. Jedna, co je pozitivní věc, že ty rostliny Arkty, jak moc nerostly, a to mi potvrdí Indra, tak nenutily ty rostliny, ty řepky k výraznějšímu růstu. Takže když se podíváte tady na ty kytky. Tam bych jen doplnil, nerostly, rostly spíš do kořenů, ty kořenují. Kořeny jsou podstatně větší jako ty jarní formy, možná o třetinu, takže k tomu takové doplnění. Jo, takže já, tam to bylo míněno, že tam nebyl ten výškový přírůstek, a jak říkal Jindra, tak plně souhlasím, rostly intenzivně do toho zpracování půdy v meziřádku, ale když se podíváte na ty rostliny řepky, když začnou toho kořené, tak opravdu ten pozitivní efekt toho zonálního kypření v místě toho dvouřádku, tak si myslím, že to není vůbec špatný výsledek. Jasný kulový kořen, takže na kulový kořen, 30, jo. Průměr kořenového krčku tady na těch variantách je asi 14,5 mm. Počet listů průměrně tady se nacházel něco kolem 11 listů na rostlinu, ale chci ukázat na jednu věc, než se přesuneme k té variantě, kde byla ta peruška jarní, která měla větší tu růstovou dynamiku nahoru, tak hmotnost v těch rostlinách zásadní problém není, nebo rozdíl, ale vidíte, že ta vyšší forma projevující se u té jarní pelušky nám vedla k tomu, že ty rostliny tam, kde musely růst do výšky, nám trošičku více etylizovaly, což je někdy trošku popisováno jako problém. Uvidíme, jak nám to udělá to přezimování, ale jednoznačně byly tak o 10 cm na délku větší než na těch variantách, kde v tom meziřádku byly méně vzrůstné druhy. Tak my jsme se teďka přesunuli na variantu, kde byla teda zase ta stejným způsobem nudou řádku řepka ozima s jarní, v případě peluškou. A já se neobráním tomu té základní otázce, ale já vím, že ta rezonuje asi u každého toho zemědělce, který se na to teďka kouká. Proč mi to vlastně, ale důkladně v Václavě a prosím vás, pane Šmejko, když sledujete, proč mi to vlastně takhle děláme, proč to takhle chceme? To, že nám to naše Omega umí založit, že má tu schopnost zakládat do různých hloubek při jednom přejezdu, že byla schopna jedním přejezdem zároveň nahnojit řádek
pozitivní jsou řepky, že jsme uměli zaslepit plotky tak, že jsme sali dvouřádek po 25, mezi na 50, mezi plodiny do různých hloubek než řepka. To je jasný, ale proč agronomicky a jaký je ten přínos? Tak samozřejmě ono těch důvodů je několik. První věc je, když se bavíme o tom, tak otázka sucha nás trošičku z hlediska hospodaření s vodou tlačí k řidším porostům ve smyslu menšího počtu jedinců, tak aby lépe efektivně hospodařili s vodou. Na druhou stranu stojíme před otázkou, že říčej v vozovkách založený porost znamená na začátku větší odkrytí půdy. Tady jsou dva důvody. Je to agronomický důvod, protože z pohledu agronoma samozřejmě jde o tu půdu i ochranu. Na druhou stranu je tu legislativa, kterou musíme všichni respektovat a nejsem si jistý, jestli můžeme všichni ovlivnit, ale každopádně jsme se neměli připravit. Když se na ten porost podíváte, v téhle chvíli už to přebírá ten pokryv půdy, ta řepka, ale do té doby tu fungovala ta luskovina. Vrátím se znova k té biomase, tady té biomase bylo více, té jarní perušky, tady bylo v úměru před měsícem přes 1,5 až 1,7 tuny suchý boty na zemí. Ten poměr, když jsme se bavili, tak nad zemí, pod zemí, tady mohla být tak 3:1. Když to jsme ve průměru 3,5% dusíku v organické hmotě, i v těch kořenech, kde bude i o nějaký 0,2-0,3% méně, tak při tom obsahu tu máme přibližně nějakých 50, s kořenou hmotou nějakých třeba až 65 kg dusíku potenciálně uvolnitelného pro rostliny, ale to je to, co když řešíme tindrou, ono nejde jenom o ty rostliny, ale o nám dokud ty bakterie přijde. Tak ono to živí, to co říká pan Záhora z Mendovy univerzity v Brně, potřebujeme vyživit prostřednictví mykorýzy vlastně celý to společenství, co tam dole je, potřebujeme tam dostat nějakou energii pomocí cukru, šťáv, výměšku a ta samotná řepka to neumí, nebo málo, jo, třeba mikorýzu neumí dostat tam dostatek šťáv, ta řepka to spotřebuje na svůj růst, takže ji stimulujeme tak, aby nám na podzim narostla. No a tady ty pomocné plodiny nám pomůžou s tím krmením toho, co nevidíme. Nebo i toho, co vidíme, pokud tam jsou třeba žížaly a další. Velká část odborných ženů. Doplním, tady jsme přijeli, jak tady byly srnky nebo zajíci. A taky, jako, když to nebudu stahovat pouze k těm, to jsou úplně dole ty, co okem nevidíme. No. Ale on tu ještě jiný efekt, když já to vstoupím, ale ono je třeba si uvědomit, že ta organika ten letošní rok je trošičku jiný. Pravděpodobně, když nám nezemrzne, tak ta organika se bude rozkládat rychleji, ale to, že mě ta organika zůstane na povrchu půdy, tak to je to, co mi bude tlumit zase přehřívání půdy i na začátku, ne, ale ne v tom negativním smyslu, aby mi to zpomalovalo ohřívání půdy na jaře, ale v tom smyslu, že tam budu zase stabilizovat ten půdní život. Samozřejmě je tam to, co zůstane na tom povrchu, to, co může chránit i tu vodní erozi, i když to není typický třeba pro tu řepku, ale z hlediska dynamiky vývoje to roli hrát může. Jedna věc, kterou si tu můžeme všimnout, je tu výrazně méně plevelů, protože je to prostě konkurenční růst proti plevelům a zase narazím na to, jsou tu oprávněné celospolečenské trendy snižovat pesticidní zátěž. Tady k tomu došlo, protože vlastně tady byla plošná aplikace jenom poloviční dávku Butisan Star. A ve srovnání s těma kontrolníma variantama přece jenom ty pomocné plodiny výrazně přispěly k potlačení těch plevelů, které tu byly. A neodpustím si ani jednu věc, jestliže si hovoříme, nebo celá Evropská unie hovoří o tom, že jedna z podmínek nové společné zemědělské politiky bude, že musíme střídat plodiny. Tak bychom se měli zamyslet nad tím, jaká je budoucnost a možnost vývoje jako střídání plodin. Asi není cesta se vrátit k Norfolku a vrátit se o 150-200 let zpátky, ale hledejme tu cestu zpestření těch plodin přitom dneska, co pěstujeme, i jinými způsoby a zamysleme se na tom, jestli jsme schopni akceptovat, že zemědělství, který je moderní, má i vývoj a jestli tohle je něco jako snaha přiblížit se střídání plodin a využít toho, na čem to zemědělství funguje, to znamená těch ekologických principech. Tak jsme se přesunuli na jinou lokalitu, jsme na farmě Bučina u pana Jiřicha Šmégra, je to Satek Budeš. Tady byly trochu jiné podmínky při zakládání těch porostů, zase teda technologie stejná, hluboký pásový kypření, ukládání atraktivního hnojiva někde na 25 cm. Tady jsme šli hloub, ještě 5 cm. Tady se šlo ještě hloub. Já vím, že tady zůstala sláma všechna, byl tady jarněčmen, takže to si řekneme.
zase se selo do technologie dvou řádků, po 25 nadkypřený pás, mezi 50 cm bylo při jednom přejezdu toho secího stroje oseto, tady v tom případě znovu variantou hrachu, respektive pelušky. Tak já už pánu vám předám slovo, abyste řekli, jak je to tady jiný než na předchozí opravdu. Tady je rozdíl vlastně v té plodině. Tady byl jarní ječmen, na předchozí lokalitě byl zimák, takže tam byla možnost ty dva týdny, aby ta půda si nějak sedla po kypření. Tam byl vlastně použit digestát ke hnojení, tady vlastně bylo použit NPK. Další rozdíl tím, jak vlastně ten jarní ječmen, byla ta půda víc přesušená, rdovitá částečně, tak tady je vzešlost menší, tady je řekněme 20 kytek na metr, v dolním ujezdě 24-25. Jsou tady ty kytky trošku jinak narostlý, to bych asi teda už nechal tady znovu a Slavovi, tak mu vyšly ty hodnoty. Byla nižší dávka dusíku, jsme říkali? Tady byla nižší dávka dusíku, mám nastaveno, že mnohý maximální dávku 30 kg jednorázovou, abych nějakým způsobem nechci ovlivňovat bakterie, co jsou v půdě, nebo ty mikroorganismy, takže hnojím po 30 kilech a součtu tady je menší dávka než na předchozím pozemku. Takže když jsme se dostali k té biometrice těch rostlin, tak ty výnosy té pomocné plodiny v těch meziřádcích odpovídaly, řekněme, zase té hodnotě od 1,5 do 1,7 až 1,8 tuny, takže tam ty porosty byly vyrovnanější z hlediska obou lokalit. Ty řepky, protože jich tu méně, tak možnostně samozřejmě ten počet rostlin jako celku je menší, řekněme asi o 0,5 tuny po hektaru, ale samozřejmě průměrná hmotnost rostliny je tady mírně vyšší. Což je ten efekt toho menšího počtu rostlin, na což ta řepka reaguje velice pozitivně. Jedna velice důležitý rozdíl ve srovnání s tou předchozí lokalitou je, že tady nebyl plošný postřik herbicidem, ale pouze páskový postřik toho dvouřádku řepky. A to znamená, že ty meziřádky zůstaly zcela bez ošetření. Proto tu možná uvidíte, když se podíváte do toho dvouřádku, tu pomocnou plodinu, která tady je, která ta uzimá pelušká, zase už nám začíná výrazně reagovat i na ty nižší teploty, ale tu a tam se nám tu objeví, kde byla trošku slabší koučenčí schopnost té pomocné plodiny, tak se nám tam objeví nějaký plevel, ale myslím si, že ta situace není vůbec problematická, špatná z hlediska vstupu porostu do zimy. Samozřejmě i tady je pozitivní reakce, když jsme tu udělali infiltrace a kupali kořeny toho zonálního kypření, tam, kde se vsakuje jednak voda ke kořenům té řepky, ale samozřejmě i zase hlavně toho meziřádku. No a pokud jenom se mírně podíváme vedle do toho porostu, kde je ta jarní pelušťka vysetá, tak zase vidíte větší množství biomasy. Tady byl trošičku větší efekt té pelušky na to, že nutila ty rostliny řepky trošku se nám prodlužovat, ale hmotnost je to zásadní rozdíl na tu rostlinu nemělo. Když jsme sem tam hovořil o tom, že jsme se tam pohybovali v průměru asi od 5,2 do nějakých 6,8 tuny jacení biomasy, tak tady na těch lokalitách, na všech těch plochách, které tu zkoušíme, tak tady byly i porosty, které hmotnostně dosahovaly někdy i 7 tun, ale byly ty porosty, které reagovaly trošičku hůře, takže tady byly i varianta, řekněme, s tou nadzemní biomasou asi 4,8 tuny. Tak jo, já myslím, že řečeno bylo všechno, je tady těch variant. Především meziplodin, protože ten dvouřádek je tady všude udělán větší množství. Takže my se v nějakém specializovaném videu ještě vrátíme k těm možnostem, co vlastně nased do toho 50 cm meziřádku, který mezi tím dvouřádkem vznikne. Je tady i varianta, kdy se kultivovala půda někdy v září a přisévalo se při kultivaci právě plečkou. Takže na to se můžeme podívat, ale teď už nám nezbývá asi nic jiného, než popřát krásné Vánoce, aby jsme všichni strávili v tom rodinném kruhu ve spokojenosti. A já můžu slíbit, že se tam vrátíme ještě na jaře a určitě i v létě ve sklizni. Takže to by bylo rád, aby jsme tu možnost ještě společně měli. A já si myslím, že určitě dobrý je se přijet podívat osobně a díky tomu, že tady Luindry Šmigra funguje zrová farma. A abych nezapomněl ani na nás jako na CPZ, tak všichni se tu na vás budeme těšit na potkání na setkání.
jenom jinak.